Takže čusí kredixy, klidíčky, dneska si budeme zahrát Murder Mystery 2 a bohužel jsem inocent. A napište mi do komentářů, jestli tuhle hru znáte a jestli byste si ji třeba se mnou nechtěli zahrát. Vidím vraha, ne, běží za mnou, vrah běží za mnou, takže já jsem v prčicích. Ne, musím se rychle ztratit vrahovi, No, tak to bylo docela rychlý, lidičky. Bohužel vrah mě zabil asi hned v prvních 15 sekundách, nebo co. Ale vypadá to, že vyhrál šerif. Výborně. Ne, hero, hero. Krásně. A jinak lidičky bych vám chtěl říct, že se podívejte na moje předchozí video, kde vlastně hraju Breaking Story v Robloxu s mojí kamarádkou Kajzerkou, takže se určitě na to podívejte. Myslím, že je to docela vtipný video a doufám, že vás to bude bavit, takže určitě se podívejte na to video, jo. Tak už se nám zase losuje naše role a zase jsem inocent. To není moc super, ale bohužel ne vždycky to vyjde. Aspoň šerif jsem mohl být jako. To je docela blbý. Ježa selek té borky. Ta borka mohla být totiž murder a mohla mě zabít. Já radši asi uteču. Yes, my jsme vyhráli. Šerif asi zastřelil vraha, takže super, vyhráli jsme. No nice. Šerif byl hodně úspěšný tu hru. A já doufám, že příští hru tak už si zahrajeme úplně celou, protože tyhle dvě hry tak byly hrozně krátký, protože buď vyhrál hero nebo šerif. Já už doufám, že vyhraje murder, nebo před nejlepším, kdybych vyhrál já. A tady už se losuje mapa, ale já už jsem to asi prošvihnul, no. Bohužel. Tak už se nám zase losuje role. Bohužel jsem inocent zase. Opět jsem inocent. Ano, lidičky, je to smutný, já vím, ale asi s tím nic nemůžu dělat. A tam jsem viděl nějakého borce. Šerif! Jo, vidím šerifa, ale nechci vidět vraha rozhodně. To by pro nás nebylo moc dobrý, kdybychom viděli vraha, ale nás zahlédnul a snažil se nás zabít. Ne, že to není ta opice, ten vrah. Yes, ale my jsme vyhráli. Takže asi šerif zabil vraha, nebo já nevím. Takže my už tady jdeme si vybírat mapu a já úplně nevím, no. Co si chci vybrat. Já si půjdu za ostatníma, nebo já se beru tohle. Se beru banku, ale stejně bude ta druhá mapa, takže bohužel. A už se nám losovalo, co jsme, ale já jsem bohužel nedával pozor. Ale asi jsem zase inocent, bohužel. Já doufám, že to zase nebude rychlá hra jako minulé. Protože ty minulý dvě hry tak byly hrozně rychlý. A my nechceme rychlé hry. My chceme prostě, aby to bylo napínavý, prostě, aby to bylo dramatický. Ale zatím se tady toho nic moc nestalo, no. Tak já si tady takhle sbírám coiny. Tady jich je opravdu hodně. Coiny jsou jenom pro mě. Ne, jsem samozřejmě, jestli ty coiny může vzít i někdo jiný než já, ale já doufám, že mi je nevykradou ty coiny. Yes, další coiny.
To je coinový království, tohleto, lidičky. Mě zabila opice! Mě zabila opice! No, tak, ale zase vyhrál šerif nebo hero. Takže zase to byla taková rychlá hra, no. Tady to vidíme, no. Zase vyhrál šerif. Furt vyhrává šerif, jenom kvůli tomu, že Murder je neopatrný. Yes, a tady už se vybírá mapa, takže to musíme rychle jít. Jo, mention. Jo, tohle to chci, tohle. Tak zase losuje, co budu. A pozor, já jsem vrah. Já jsem konečně zase vrah, no tak to je super. Tak a já budu dělat ze začátku jakoby nic, protože oni budou držet pohromadě. A určitě mě za chvíli dopadne šerif. Ty myslím teda já, jo. Ale já doufám, že mě jako hned šerif nepozná a nezastřelí, protože to by bylo blbý. A já už přemýšlím nad tím, koho bych jako zabil, ale zatím mě nikdo moc nenapadá. Ale tamhle borci šli nahoru, takže já bych je asi možná zabil. A pozor, já už jsem někoho zabil. A jako doufám, že mě nepoznali, no, jako. Jako doufám, že mě nepoznali, no. Zabil jsem ještě k tomu borku. A tady je týpeček. Já jdu za tím týpečkem, ale nevím, jestli se mi ho podaří zabít. Ale já se chovám hrozně nápadně, jako se mi zdá, takže podle mě za chvíli mě šerif dopadne. A mě nikdo nesmí vidět. Pozor, šerif, šerif. No nic. No nic. No nic, šerif. Já si ale počkám, já se na něj počkám, jako. Já se nenechám zabít, jako. Já se nenechám zabít, šerife. Já se nenechám zabít, ti řeknu. Já se nenechám zabít, šerife. Já nepůjdu. Do prčic. A je. To bylo zase ofous. Mě tady honí šerif. Ne, šerif. Nechoď za mnou. Ale sem můžeš jít za mnou do tohle pokoje, protože já tě tu odchytnu a pak tě zabiju. Šerife? Jsi tam? Už zase po mně vystřelil. Opět. On ví, že jsem tam. On to ví. A pozor, čas nám skončil a já jsem zabil asi jenom 2 nebo 3 lidi. Takže nic, no. Ale lidičky, já bych chtěl ukončit tohleto video a říct vám, že vám moc děkuju, že jste to dokoukali až sem. A chtěl bych vás poprosit o like a odběr, jo. Je to zdarma, nic vás to nestojí a naopak mi tím uděláte hrozně velkou radost, protože jeden odběr navíc nebo jeden like navíc mi udělá hrozně velkou radost. A taky budu rád, když mi napíšete nějaký hezký komentář. Jo, takže já se s vámi loučím a čusík ridixík.